1, 2, 3. Dobré ráno, dneska jsem se vás ve svém prvním videu rozhodl pozvat na vycházku za drobnými ptáčky. Sami můžete vidět, tak lokalita je to opravdu nádherná. S novým rokem 2021 jsem si dal nové předsevzítí. Natáčet pro vás videa z mého focení, na kterých vás doufám potěším zajímavými informacemi. A současně třeba předám něco z mých zkušeností ohledně focení. Jak můžete vidět, tak v přírodě je to dneska úplně super. Teplota je sice pod bodem mrazu, ale to nám nevadí. Nezapomeňte se při podobném výletu pořádně obléknout, protože to je základ pro to, aby vám fotografování v přírodě vycházelo na jedničku. Za chvilku dorazím na moje oblíbené místo a všechno si připravím pro focení. Zakrmím, připravím si větve a místo, odkud budu fotit. Takže mám připraveno, zakrmeno a ptáci už se začínají slétat. Takže mi držte palce. Celkem daří. Síchorky, modřinka, babka, koňadra, straka pout, červenka, mlynaříčci. Je to tu fajn.
jsem trošku změnit taktiku, ale taktika poměrně vychází, takže to bude dobrý. Fotit by se dalo do nekonečna, protože ptáčci poměrně lítají a je to tu super. Ale musím říct, že už začíná být poměrně zima. Takže se seberu a vyrazím domů. Doufám, že se vám dnešní vycházka líbila. A že se budete těšit na další video.